Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím, jak vytvořit kvízy ve formulářích Google a jak je nejlépe využít ve vzdělávání. Kvízy umožňují hodnotit odpovědi žáků, přidělovat body a také poskytovat zpětnou vazbu. Otevřete si nový formulář, v našem případě použijeme již hotový formulář z minulého videa. V nastavení ho převedeme na kvíz pomocí tohoto posuvníku. V našem formuláři je nezbytné smazat předchozí odpovědi a zrušit propojení formuláře s tabulkou. Formulář přejmenujeme a vytvoříme tabulku, kde budou sbírány nové odpovědi. Nyní můžeme začít s úpravou kvízu. Pro správnou funkci kvízu je nutné nastavit klíč odpovědí. Určíme počet bodů, označíme správnou odpověď a můžeme přidat také zpětnou vazbu. Přidanou zpětnou vazbu uložíme a provedené úpravy klíče potvrdíme tlačítkem Hotovo. A podobným způsobem upravujeme další klíče odpovědí a každou úpravu potvrdíme. U některých druhů položek kvízu označujeme pouze správnou odpověď a potvrdíme. Před odesláním kvízu jednotlivé položky zkontrolujeme a zvolíme odeslat. Nyní se podíváme na to, jak žák na kvíz odpovídá. Kvíz si otevře z e-mailu, vyplňuje jednotlivé položky a zvolí odeslat. Hodnocení se mu zobrazí v tlačítku Score. V hodnocení vidí celkový počet bodů, ke své špatné odpovědi se mu zobrazí ta správná a vidí také odůvodnění ve zpětné vazbě. V dalších úkolech žák odpověděl správně. Kopii svých odpovědí nalezne žák v e-mailu, včetně hodnocení a to přímo v tlačítku Zobrazit skóre. A paní učitelka má souhrn všech odpovědí žáků, včetně statistiky, přímo ve formuláři. Souhrn veškerých dat z tohoto kvízu pak vidí v připojené tabulce k formuláři. V dalším videu se zaměříme na strukturované testy podle typu odpovědí. V
Věřím, že jste si oblíbili základní funkce formulářů a tabulek a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i v běžném denním životě. A pokud máte nějaké otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. Určitě se k vašim otázkám vrátíme někdy příště. A pokud chcete vědět něco více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.com/proškoly a zde najdete veškeré informace týkající se vzdělávání na dálku.